mi v práci. Profesore, vy jste mi to zavařil, že já se tenkrát aspoň málo nesnažil. Dejte mi moc a do ruky hůl, to byste viděli, a do práce i sobotu a v neděli a velký dubovej stůl. Hrabal bych prachy, to žádný strachy, já bych vám ještě ukázal. Všechno bych povolil na chvíli a hnedle bych to zakázal. Čekal, co bude dál. V neděli v televizi, jasně, že za provizi rozebrat situaci.